Čus, já jsem Šurinka a dneska to je Šurinko z Minecraftu. Dneska lidi se společně podíváme na jednu mapu, která se jmenuje World of Magic. Což v podstatě by měla být mapa něco na styl Harryho Pottera. Měli bychom být ve takový akademii nebo ve škole, která bude učit prostě čáry, kouzla, prostě jak byly bradavice, chápeme, prostě Harry Potter v Minecraftu. Jednoduše. Budou tam samý různý bossové, budeme tam různě dělat různý kouzla, což bude úplně neskutečně luxusní. Jsem na to strašně moc zvědavý, jak to bude celkově vypadat, protože já se na to strašně těším. Tady World of Magic, je to tady. Recommended settings, to jsem si ještě nenastavoval, takže to mi dejte možná malinkatou chvilku, než to nastavím, ale prostě ty kráso, těším se na tu mapu, až tady budem kouzlit, ty kráso, protože budu takovej ten, Já bych, dejme tomu, si řekl, že budu ze začátku minimálně jako Ron. Nebudu umět vůbec žádný kouzla a prostě budu úplnej dement. No, teď se to teda nastavilo, takže se v podstatě můžeme do toho jít vrhnout a já doufám, že se vám bude videjko líbit, pokud hodíte like, když tady bude 100% 800 lajků, bude to vážně paráda. A my jsme momentálně v nějaký knihovně, která vypadá celkem zajímavě, quest mode. Press button to start, ok. A mám tady ten moudrý klobouk. Nebo nějak jinak se jmenuje, ačko nevím. A pak je tady sandbox, ve kterém si můžeme dělat vůbec co chceme. Takže sandbox mode, everything is unlocked and you will not have any mana limit. Jestli mi tam bude dokonce mít i manu, tak to bude hodně hustý. Tak jo, tady máme teda co o čem je quest mode. Exciting storyline, explore the world, fight through dungeons and face dangerous bosses. Fight to unlock new spells, jasně, takže nový spely, kouzla, nový zbraně, všechno možný to tam budeme odemykat prostě pomocí jednoho velkého příběhu. Jdeme se o to vrhnout, jdeme na to. Takže na začátek tady máme evidentně asi nějaký menší tutoriálek. You need a key to unlock the door, search the room for a key. Jasně, že máme mu teda najít nějaký klíč. Předpokládám, že to bude asi evidentně v nějaký čestce, jenže nevím teď komentálně, jak je čestka tady zbarvená. Možná, jo, ha, ok, dungeon key tutorial, ok, unlock, tak to je ono, to je ten klíč, takže ten jsme našli, takže super, ukáž. Ok, odemkli jsme to bylo zajímavé, fajn. Tady dál máme teda nějaký další věci, oh, počkej, how to use a spell. Pravým tlačítkem můžeme dávat nějaký kouzla, takže máme tady první kouzlo. Získali jsme ho, ok. O, máme tady jakýhle enemáky, jakýhle kostlivce. Pravým tlačítkem můžeme prej to kouzlo sesílat, ale teda... nevím, teda jak to můžeme teda posílat, tady teda psáno, že right click. Jako pravým tlačítkem, takže... nepřijde mi, že you can use runestone to gain mana. Jo, počkej, já nemám možná manu. Aha, wait for it. Takže tímhletím máme získat manu. Jasně, takže máme 6 many. A... OK, takže takhle budeme sesílat krásně ty kouzla. Za manu vlastně posíláme kouzla. Takže chápu, aspoň vím, jak to teda máme momentálně teďko dělat. Hustý. Vážně hustý, ok, tak jo, můžeme pokračovat dál, mám tady teda menší ještě parkour. Dokonce takovýhle emerald jsem z nich dostal, hustý, watch out for spike traps and dungeons. Ok, tady máme teda trapky, takovýhle jako spiky, na který si musí dávat pozor, ale samozřejmě můžeme se vyhýlovat pomocí takovýhle srdíček, chápu. You will reach different ranks on your journey. Apprentice, max mana 15, trader level 1. Tady máme různý teda úrovně, jako který dneska, nebo dneska, který jako celkově tady v té mapě teda jako dosáhneme prej. Máme tady teda učedník, adept a potom mistr. Takže jo, tak podle toho prostě budeme získat více many a budeme mít lepšího tradera. No, bude to hodně zajímavý, ok, těším se za to hodně, hodně se na to těším. Jdeme dál. You give my various types of checkpoints on the map. Checkpoint will be... set automatically when entering a dungeon, jasně, you can manually set checkpoints by activating magical beacons. Počkej, to jsou ty beacony? Oh, tak to je mega hustý, takže takhle se vám otevřel teda, nebo otevřel, udělal teda checkpoint, tak to je mega hustý. You can use these special chests to store your loot. Ok, tady můžeme teda nechávat si své věci, jenom... Nevím, middle look in your shops, kolem shopu je to teda vždycky většinou. You can break pots. Oh, takhle tohoto můžeme ničit, aby jsme získali loot. OK, tak to je mega hustý. Tak a tady si můžeme samozřejmě vzít zase manu. To si můžeme samozřejmě zase vzít a máme tady klíček, takže to odemkneme a jdeme rovnou dál. Tak,
OK, můžeme tohoto zničit, tam jsme byli, že jo, zatím, to si pamatuju, tohoto zničíme, doufám, že, jo, jablíčko jsme dostali, jak to je hustý. Time to test your wizard skills, fight the dark acolyte in the next room. OK, máme teda porazit nějakého temného acolyta. OK, OK, počkej, takový kouzla, počkej, sožeka. Going to do, into the portal, reach the school. OK, porazili jsme ho, paráda. Jdeme tam, look through the portal to start your adventure. Takže tohoto byl lidi momentálně jenom tutoriál. A jsme konečně v té škole. Máme tady nějaký NPCčka, což vypadá celkem hodně hustě. Wow. A tady máme teda asi první questík. Master Meteos se jmenuje. Welcome to the World of Magic. Vítej ve světě magie. Budeš mít prostě super nějaký dobrodružství, learn before facing, co tam bylo ještě napsáno. Best learn what you can before facing the unknown, that's the best wizard can do. Jasně, máme se nejdřív jako prostě prozkoumat tady. Follow the wizard to the next room. Jo, on čeho, to je teda tady tudy, co si tak pamatuju, ok, trofej, to je trofej room. Čau! This will be your room, here you can keep track your beast companions, co? Počkej, my tady můžeme mít pety? No tak to bude hodně lidí hustý, my tady vážně můžeme mít pety. Wow! A tady máme různý kouzla, který jsme se teda naučili, aby jsme si je teda equipli. Tak to je hodně mega hustý. Máme teda na začátek Fireball, pak je Teleport, Spider Swarm, Healing Orb. Jaj, no tak toho bude hodně. Tady máme teda Boss Trophies, takže máme tady teda 5 bossů, pokud se nemýlim. To bude hodně taky mega hustý. Tady si dáme, že jo, kosti, ať to nemáme u sebe. Follow the wizard to the next room. Já nevím, kam teda šel. Předpokládám, že někam jako tudy třeba šel ten kouzelník, nebo... To je nejhorší, jakože on vám takhle jako úplně totálně zmizne a jako, jak já mám jako tady čuchat, jako kam jako on šel. Mě by to celkem zajímalo, jako kam teďko mi zmiznul. Já se chci v rychlosti kouknout sem, protože tady koukám, že máme nějaký teda další poty, který bychom teda mohli samozřejmě takhle sebrat. Tady máme nějakou čestku, kde máme manu, takže bereme manu, děkuji. Rovno to můžeme samozřejmě do sebe narvat, máme teda 15 many, takže víc mít momentálně ani nemůžem. Tady máme zase toho, ten klobouk. No a já si myslím, že máme momentálně jít tady tudy, protože to je jediná možnost, kam jako bychom jako mohli jít, protože nevím jako kam jako on momentálně šel, ale tak nevadí, hele, tady tohle si teda aktivujeme. Boom, checkpoint, tohle ten mega, jak to je modrej ten kous, to je hodně hustý. Takže o což šel sem, library. No, tak jsem asi momentálně teda teďko nešel. Lidi, já jsem trošičku jako v hajzu, protože momentálně fakt nevím, kam on šel. Banquet hall. A, tady je. Tady máme banquet. This is the banquet hall. I'm the pretty much all the time. Outside you will converse with wizard Stien a wizard Kalinda to receive your main quests. Jasně? Jasně, takže momentálně teda jsme dostali 10 emeraldů za to, že jsme teda udělali tohleto. No a co tam máme dál? You have been ranked to apprentice wizard. Takže momentálně jsme teda apprentice, jako učedník, chápu. You can now store more mana, traders have updated their stock with the new items, jasně blablabla. A máme si asi evidentně pokecat s nějakou teda ženskou, která se jmenuje... Tiana nebo Kalinda, ne, pokud se nemýlím. Co tady je? Oh, those who don't know what to do, listen to those ghosts with them people. Jo, počkej, takže když nebudeme vědět, co máme jako dělat, tak máme stačí, když budeme poslouchat různý lidi tady okolo, oni mi řeknou, co mám dělat. To je mega hustý. Nicméně tady máme teda další kouzlo, takže jsme se naučili novej spell, což je mega hustý, že už takhle na začátek tady máme novej spell, což je teda teleport. Čus! Já jsem se teleportnul úplně totálně někam jako docela do hajzu, co si budem, ty kráso. To bylo celkem napart. Nebo možná ten teleport mě teleportne jenom jako k checkpointu? Hej, nevím. OK, hele, tady máme Apprentice Davis. OK. Find all the spells. My teacher Kalinda wants me to gather information about some new textbooks. Do you happen... Počkej, co tam je? On to hrozně rychle mizí. Do you happen to know any spells that I don't? If Kalinda will have me promoted, thank you for your contribution. Every bit of knowledge helps. Find all the spells. Já musím jít teda, mám dát teda všechny kouzla a to je mým questem. A něco mi tady teďkom to je cvaklo, takže se jsem se divil, co se tady sakra děje, takže omlouvám se za to, nicméně.
Nevím, kde ty kouzla mám teda najít, to bude celkem jako docela složitý, si myslím teda aspoň já, he, nice, nice, to budou další mana, paráda, počkej, co tam máme, gain one mana, furt dostává jedna mana, to počkej, jo, your mana is full, on se mi tomu teďko dál nedá, tohle je ale side quest, ok, tak to v podstatě ani dělat jakoby nemusíme, tohle je jenom side quest, kde tady máme najít všechny questíky a no, všechny, jak se to jmenuje, boha, tady si dáme ještě ty emeraldy. Takže shopkeeper? U něj můžeme nakupovat. To je hodně lákavé. Takže bychom si koupili nějaký mečík třeba? Dřevěný meč aspoň, no. Já si myslím, že bychom tady mohli, protože to je to nejlepší, co si můžeme koupit. Nevadí. Tak jsem si teda koupil dřevěný meč a koupíme si ještě kožené botky. A helmu si rovnou taky koupíme, aby se neřeklo ty krása. Ok, to si dáme na sebe. A emerald jsem dobrý. Tak. Jdeme teda tady chvíli, to je ta Teana, adept, ta nám bude teda dávat ty questíky. You're an apprentice, right? He's an apprentice side problem for you. So spiders have infested the forest to the east. Sakra. Oni tam teda evidentně udělali nějaký pavouci, nějakou neplechu v lese, takže se máme o ně postarat. A máme, take this field, počkej, co tam napsala zase. Take this, fill it with fireflies and approach the guard. Jasně, máme tady tohle tu lahvičku, momentálně teda naplnit nějakýma teda světluškama a pak máme jít momentálně k nějakému guardovi, takže to bude celkem ještě zajímavý. Tohle si vezmu, máme tady nějakou další bonusovou manu, tak to se celkem hodí. No a... kde je ten guard? To bude tady to? O co? Jo, Apprentice Elor, the Dark Academy is Allies. Počkej, ale to je zase side quest. Three verses of in cages. What the... ok, vypadá to, že tady máme celkem docela dost questů lidi, tak to se mi celkem nelíbí, protože tady teďko mám strašně moc práce. To je pěkně na prd. Takže v podstatě toho můžeme teď udělat celkem hodně, no, jakoby co se týče toho, no. Takže hele, quest Spider Infestation. Momentálně teda máme quest Collect five Fireflies. Tamhle máme teda nějaký ty světlušky. Pojď sem. OK, první máme. Super. To já si vezmu, děkuji. Tady máme nějaký taky tyhle ty věci, takže to všechno můžeme sebrat, tam máme ten obří pavouk, ty kráso, to by nebylo něco pro Martina, ty kráso. Zabil jsem je, nice. To bylo jednoduchý, na jeden hit, ty kráso, to jsem nečekal takhle rychle. Tady máme druhý světlušky. OK, tak to se mi nelíbí, ty kráso. Co tu sakra tady je za psy, nějaký vlky? Ty kráso. Vypadají docela hustě, tyjo. Ty monstra vypadají hodně hustě, co vám teda budu povídat, ty kráso. Světlušky, další. Ne, další psy, boha. Dobrý, je po něm, jsou celkem easy, tak co se budeme, tak to je celkem v pohodě. Já jsem si teda čekal, že to bude celkem horší. Dobrý, ale musím říct, že se mi teda mapa, musím říct, že celkem líbí, jak je udělaná. Jako vypadá to hodně luxusně, co si budem. Jenže já tam k těm světluškám se nedostanu. No tak pojďte sem, světlušky. Pojďte sem, už jste blízko. Tak nic, no, tak já se ani asi vykašlu, protože oni jsou celkem dost vysoko, ty kráso. Musíme jít teda tím pádem asi někam dál. Prostě musíme momentálně jít dále do lesa, sebrat další světlušky někde jinde. Ty oči, ne? WTF, jak to tady úplně svítí, prostě, aby to bylo strašně děsivý. OK. Totem. Tame one. Počkej, my si tímhle tím totemem můžeme ochočit všechny různý zvířata, nebo zvířata ty vlky. No tak to ne. Tak to rovnou zkusíme, lidi. To rovnou zkusíme, to jsem na to fakt zvědavej. Tak, kolik máme? 4 z 5. Jaký divný zvuky, ty kráso. To nevypadá moc dobře. Teď je pavouci, ty kráso. Dobrý, mrtvej. Vlastně na dva hity úplně. Tak to je úplně celkem dost easy jako. Co si budem, jsem za to rád, že to je tak easy, co si budem, no. Tak, ok, ještě jedny světlušky, pojď sem. Tak, máme světlušky a find the spider's nest. Dobrý, máme teda orb of light a máme ho teda teda do nějakého toho hnízda těch pavouků. Ale ještě teda, pokud se mi teda podaří dají sehnat nějaký ty vlky, tak bych si chtěl ochočit, protože to by mohlo být hodně hustý. Ty krásu, že bych měl za společníka vlka. To by mohlo být hodně dobré. Pavouci, chcípněte. Dobrý,
Na dva hity úplně krásně, což je fajn. Právě ještě takhle s dřevěným mečem, ty kráso, to je mega hustý. Ne, vypadni. No, dobrý. To by bylo velmi, velmi jednoduché. Kožená tunika, dřevěný meč, spider eye, to beru, emeraldíky. Tohoto si můžeme dát krásně na sebe, ty lidi mi dej manu, děkuji. Emeraldy a rovnou můžeme zase pokračovat zpátky. Tohoto teda, co jsem teda tady teďkom teda viděl, tak to teda nebylo, jakoby to jejich místo, kde třeba, jako oni jakoby mají to jejich hnízdo. Mě by pár zajímalo, kde to hnízdo teda jako najdem. Bude někde jinde. Jako jak se tady mám sakra vyznat, ty krásno, to jako... Musím říct, že je to jako dosti jako záludné tady. Je to tady někde nahoře? Tady můžu vylézt nahoru, ok. A můžu, tak dobře. Aha. Vážně jsem chcípnul? Děláte si ze mě srandu? Tak to je jako fakt parádička, no. Co si budem, no. Tak za tohle se vám lidi omlouvám. Já si tam dostanu znova. Ale lidi, aspoň tady máme teda ty vlky, takže zkusíme si ochočit vlka. Pojď, kámo. O! Já můžu tady věstit! No tak to je mega. Tak to je mega. Lidi, mám ochočeného vlka a můžu na něm jezdit parádně. Vlčku, ty tady mi zůstaň, prosím tě. A budu tě aspoň používat teda na jízdu potom. A ty tady prosím tě zůstaň, jo. Nikam nechoď. Když koukám, tamhle nějaká čestka, lidi, to musíme sebrat. Tady je čestka. Tu já si vezmu. Dobrý den, pavoučku, chcípněte. Oh, takových emeraldů. Ne, vypadni, dobrý. Tak, a máme tady novou tu díku jsme dostali. Čušte na to. Ostrost 1, síla útoku 6. No tak to je paráda. Máme nový meč. Parádička. Tak to jsem spokojený jako vado. Dobrý, vrátíme se teda zpátky, celkem zajímavý, že ten vlk, která ani mi nešel na pomoc, což je teda celkem trapný, jako já jsem čekal, že mi půjde aspoň na pomoc. Vlezeme si na něj, koukám, že jako tady momentálně teda jsem si myslel, že už bude nějaká kejvka, ale ono tady teda vůbec nic jako není. Asi jsme dostali nějaký checkpoint, předpokládám. Juj, tady těch pavouků je celkem dost, takže to se teď o ně postaráme, ale skválně. Na dva hity stále, což je celkem škoda, já jsem se třeba aspoň na jeden hit to dáme už. Jo, a teď tohle jsem dal na jeden, tak to je dobré. O, další čestka. O, kalhoty a máme tady kladivo. Dřevěná sekera, útok 3. BTF, co jsem teď momentálně slyšel. Sturdy belt, vybavení a nezlomnost. Počkej, tak já se předpokládám, můžu to dát na sebe? Jo, takhle. OK, vybavení nezlomnost 1, tak to možná bude lepší než to, co mám teď na sobě, ty kráso. No, co jsem měl na sobě. OK. Tak já jen přemýšlím nad tím, jestli teď teda mám jít zase na tom psovi, nebo asi pojedem na psovi, kašlem na to lidi. Jedeme na psovi a uvidíme, kam se teď se psem dostanem. Tady máme nějakýho pavouka, na pavouky se asi vykašlem, nebudeme tady všechny zabírat. A tady máme nějakýho panáčka. Dobrý den, pane. Orfeus se jmenuje, to je jak z toho, jak z... Počkej, can be sold for emeralds, jasně. To je jak z Matrixu, že? Morpheus, víte co? OK, emeraldy si tam necháme, spider eye, wolf claw a tohle to nepotřebujeme mít všechno u sebe. Toto můžeme zničit, děkuji, takže emeraldy si tam hodíme, OK. Tady máme čestku, kde máme samý runy a máme tady teda i novou věc, což je Wizard's Edge. Crafted in formidable skill. By a Wizard Smith, takže lepší ještě meč, než máme jako teď, jako co jsme měli, což je super. Ještě se můžeme dostat tady nahoru, ty kráso, ok, toto znič, děkuju. Nic víc už tady nenajdem. Takže nevím, co tady u tohohle, podle mě tady u tohohle Orfeuse, podle mě potom budeme moci dělat nějaký questík, takže třeba jako budeme odevzdávat, nebo já nevím, budeme něco nosit, nevím. Ale my musíme najít teda to hnízdo těch pavouků. Vlastně, že to hnízdo těch pavouků bude někde tady. To je Dark Academy. To je nějaká temná akademie, takže tohoto určitě tady tudy nemůžeme. Toto máme ještě momentálně zamčený. Takže my musíme úplně totálně někudy jinudy. Takže ještě je možnost, že můžeme jít tady doprava. Já si jim musím vyhnout, protože mám docela málo hápek. No, tohoto vypadá... Je pozor! Thank you for very much, jasně, my jsme tady tohle zachránili, my jsme právě měli zachránit právě ještě nějaký wizardy z klecí.
OK, tak to se nám teď momentálně teda podařilo, za což já jsem teda celkem rád, že máme aspoň jednoho teda. A třeba v budoucnu najdeme ještě nějakýho dalšího, jo, že jo, takže uvidíme. No, já bych si tady teda mohl vzít určitě hápka. Ale to by mi ty hápka museli teda, jo dobrý, já jsem to musel teda fláknout, ale nevadí. Dobrý, tak a můžeme teda pokračovat dál, já teda budu bohužel muset pokračovat tady tudy, já jsem si myslel teda, že máme jít tam na jednou stranu, ale musíme pokračovat tady tudy, no. Takže pokračujeme, tady máme nějakou čestku, takže já si ji rychle jenom vezmu, jen koukám, jestli se mnou teda ten pavouk jde nebo nejde, tak no nešel a tak když už jsem se koukal, tak ho zabijem, že jo. Nevadí, tak toto znič, prosím, děkuju. A tady máme zase tuniku, mám tady hlavně emeraldy, takže to určitě vezmeme, protože ty emeraldy se určitě budou hodit. Tak, tak, pejsku, jedem. Tamhle na nás už někdo momentálně teda teďko čeká, takže dobrý den. Forest guard, that orb of light should light your way well enough, but be careful, the spiders attacks in swarms. Jasně, takže prej teda, máme se dávat pozor na ty pavouky, že prej teda oni útočej ve skupinkách, což není velmi dobré. A já na ty pavouky kažu, protože mi by stejně nic moc nedávají, maximálně věci, které potom můžeme prodat, což můžeme stejně udělat, jako když při zpáteční cestě. A oni se furt stejně spavnou, takže tomu stejně nezabráníme. OK, máme tady teda nějaký spaven, nebo něco, ale já do toho teda evidentně budu muset vlézt. Jo, jsme teda v kejvce. Jo, jsme v kejvce a jdem je zabít. Miniaturní pavouk. Miniaturní pavouček, ty kráso. Já nevím přemýšlím kudy, ale přesně máme jít, jestli dáme nahoru, předpokládám, že nahoru asi ne. Já budu muset jít asi dolů, lidi. Tak půjdeme asi dolů. Si myslím, že na 100% musíme dolů. Ty kráso, pěkný humus tady je teda, abych se přiznal. Já ty vajce asi doma nechám, protože ty vajce jako mi stejně nic nedělají. Dobrý. Kašlem na to. Jdeme prostě dál. Jdeme prostě dál, ty vajce tady nech. A třeba tudy, no. Jo. Mně se to laglo a vyplo. Ale dobrý, jsem na stejném místě, takže jsem aspoň teda rád, že to tam je tady na tom samém místě, co jsem teda teďko před chvilkou byl. A můžeme rovnou pokračovat, ty kráso. Ajajajajaj, tady to už začíná být docela nebezpečný s těma pavoukama, protože ono je tady fakt dost, takže použijeme kouzla, lidi, jo. Mně stačilo jedno, tak to jsem rád celkem, protože teda jako aspoň jich nemusím používat tolik, že jo. Golden apple tady máme, paráda a rovnou další věci, takže to taky všechno vezmem. Ale jak tak koukám, tak já tady tudy asi jsem chodit teda jako neměl. Já jsem si teda myslel, že mám teda jít tady tudy a bohužel teda tady tudy asi evidentně ne. Takže musíme jít úplně totálně někam jinam. Musíme najít tu správnou cestu do toho jejich hnízda podělanýho. Tady máme další čestku, takže možná třeba někde tady. Další emeraldíky, vypadněte pavouci, nikdo vás tady nechce. Dobrý, děkuju. Tak, emeraldíky, děkuji, děkuji. A co třeba tady? Už je to správná. A cesta, ty kráso, jak je to obří, cože? Wow, no tak myslím si, že jsem asi našel tu správnou cestu, ty kráso. Takže jdeme teda momentálně tady krásně dolů. Tady můžeme použít kouzlo na ty pavouky. Děkuji. Tak a musíme jít teda podle mě stále níž a níž teda, jako co si já teda myslím. Tady mi to teda vede, mám teda tady tudy někudy, ale to já se mi jako, to se mi jako moc nelíbí, co si budem. Já půjdu, já potřebuji, aha, teď jsem v hajzlu lidi, já umřu lidi. Já na 100% umřu teďko, nebo pokud se mi to podaří, tak možná tady budu pomaličku padat hezky dolů. A tady takhle jenom teďko hezky přeskočím, ale to se nechcípnu. Nechcípnu! Wow, to se docela divím. No ale pomalu furt jdeme dolů, Giant Spider, už je tady boss lidi, je tady boss, já si vezmu vajíčka, já si vezmu jablíčka, ty si dáme sem a jdeme na to, pojď Golden Apple do semena cpy a jdeme na toho bosse, kde, já ho nevidím, počkej, tak já se musím dostat tady tudy zase nahoru a po tomhletom se dostaneme teda dolů. Ty krása, jsem zvědavý na toho obřího pavouka, ty krása. Kdyby tady byl Martin, tak už je z toho celý podělaný, protože nemá rád pavouky. No, je! Yeah. Tak pojď, kouzla na tebe budu sesílat. Aha, moc jich na tebe nesešlu, když mám cooldown, že jo. Útoč! Útoč! To je pěkně špatný, tohleto.
Útoč, počkej, dej tam kouzla něj, yes. No na mě furt neustále dává nějaký kouzla, nebo kouzla, ty pavučiny, což je pěkně špatný, já jsem pak strašně pomalej. Do ajzu, poison. WTF? To je pěkně špatný, ok, kouzlo, pojď. Další kouzlo, šup, jen ho tam, ne, jen ho dostaň, pojď, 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 pojď. Golden apple, golden apple, golden apple, rychle si dej na sebe golden apple. Dobrý, další kouzlo, pojď. Sešli na něj kouzlo, tyjo. Dělej. Počkej, já nemám manu. Já jsem Dekeš. Já neměl manu, lidi. Dobrý. Sesal jsem jej manu, teda manu, kouzlo. Já už jsem úplně dotáhli mimo z toho. Ach boha. Ok, rychle se, vyhýluj se, vyhýluj se, vyhýluj se. Cajku. Kouzlo, dobré. Manu jsem si doplnil. Tak já se ho musím dostat, já ho musím dostat. To by byl trapas, kdybych ho nedostal. Dobré. Tak a pojď. Ty hajzláte, pojď sem. Ubírám mu celkem dost, což je celkem fajn. Už jsme mrtvej. Yes. Oh. Dobrý, porazili jsme ho. Co jsme dostali vůbec tady? Spider Swarm. Máme lidi novej, to, máme novej útok. Můžeme posílat pavouky proti někomu. Wow. Tak pozor, pravý tlačítko. Mám pavoučky. Který budou bojovat za mě. Nice. Tak to je hodně dobré. Tak jo, vrátíme se nahoru. Jenže, co můj pes? Můj vlček. Ondra. Ne, to byl blbý joke. Ok, vrátíme se teda zpátky k tý ženský. A půjdeme teda asi dál? Nebo uvidíme, co tady dál ještě jako teda bude, takže čau. You've done the forest a great service, spiders have fled the water of the dark. A job well done, young wizard, paráda. Dobrý, tohleto, nevím k čemu mě teda komentářečko je. Ale asi jsme teda questík udělali jako tak, jak jsme ho udělat měli. Možná u shopkeepera máme nové věci. Vypadá to, že asi jo. Jenom teda momentálně potřebujeme více emeraldů, což já momentálně teda jakoby mám. Jo, tady to se mi neodemklo, jasně. Ale my momentálně teda můžeme nějaký věci potom prodat, ale teda nevím, kde momentálně mám prodat. To je jedno. Nicméně, dneska, lidi, bych to asi dneska ukončil. Začínáme jako krásný mladý čaroděj. Musím říct, že se mi to celkem líbí, abych se přiznal. Líbilo se mi to. Takže asi tak, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování z tohohle příběhu. A zatím si mějte. Čus.